It's been a long time. How have you been? Tak těmito slovy nám GLaDOS před rokem uvedla druhé pokračování úspěšné hry Portal. To čekání bylo neúnosné, ale přece jsme se dočkali. Tak se na něj pojďme blíže podívat. Nečekejte však žádné roztomilé kočičky a počítejte s možnými spoilery, které vám mohou v jistých momentech zkazit ten WTF zážitek. I think we can put our differences behind us. For science, you monster. Vy tu ještě jste? No dobře, začnu tedy nejprve návazností na první díl. Pokud si vzpomínáte, tak na konci zničila tehdy ještě bezejmenná hrdinka superinteligentní počítač GLaDOS a objevila se před branou laboratoří Aperture. Druhý díl nicméně začíná tím, že se stejnou hrdinkou, nově pojmenovanou Shell, probouzíme v uzamčené místnosti z postelí a nikdo neví kdy a jak se tam dostala. Chápu, že tvůrci museli nějakým způsobem začít, ale jistě mi dáte za pravdu, že existuje spousta jiných a méně násilných metod, jak navázat. Dál se ale příběh odebírá svou vlastní cestou, a to poměrně povedeně. Poté, co vás ze spánku probudí počítač jménem Wheatley, se vydáte na cestu ke svobodě. Cesta je ale trnitá a stane se ještě trnitější, když po pár krocích narazíte na starou známou. No však, vy víte, koho myslím. Hra je plná zvratů a díky nim se dostanete i do zapadlých míst laboratoří Aperture. Navštívíte tamní historická místa, dozvíte se něco o minulosti laboratoří, prostě spoustu zajímavých věcí, které jsou zahaleny do sarkastických a zdravě vtipných hlášek. Vtipnými hláškami hra opravdu nešetří, ať už je vysloví Wheatley, GLaDOS či zakladatel Aperture, Cave Johnson, všem se nepochybně alespoň trošičku zasmějete, teda pokud nejste zatrpklá Shell. Three, that's high, it's too high, isn't it really that? Alright, going on three just gives you too much time to think about it. Let's go on one this time. Okay, ready? One. Catch me, ow! Ow, I am not dead, I'm not dead! Plug me into that stick on the wall over there, yeah? And I'll show you something. You'll be impressed by this. Přejdeme ale k hlavnímu prvku hry, čímž je hratelnost. Ta se od prvního dílu rozšířila o spoustu nových věcí. Nejzajímavější z nich jsou speciální děly, které vás můžou zrychlit či odrazit vysoko do vzduchu a dostat tak do nedosažitelných míst, anebo prostě umožnit vytvořit portál na místech, kde běžně nejde. Další zajímavou věcí jsou odrazové plošiny. S těmi si taky jistě užijete spoustu srandy, a to hlavně v kooperativním režimu. Dále tu máme nově vlečné paprsky, světelné mosty, či laserový paprsek. Samozřejmostí jsou i staré známé turety, speciální boty stavěné pro velké pády, a hlavně portálová zbraň. Když tohle všechno zkombinujete dohromady, vzniká nepřeberné množství hádanek a tím pádem i delší trvanlivost hry. Nicméně obtížnost byla alespoň pro mě poměrně nízká oproti fanouškovským modifikacím k prvnímu dílu. Ale řekněme si to na rovinu, kdo by se chtěl týden stresovat s jednou nevyřešitelnou hádankou. Zmínil jsem také kooperativní režim. Ano, v této hře si skutečně můžete zahrát i po boku kamaráda. A jelikož každý ze dvou robotků, kteří se jmenují Atlas a Peabody, disponuje svou vlastní portálovou zbraní, násobí se tak i zábava, kterou si zde užijete. No jen se podívejte. Forma spolupráce je zde využita prostě naplno. Navíc se moderské scéně otevírají další možnosti a ohlédneme-li se za prvním dílem, tak k němu vzniklo nepřeberné množství kvalitních modifikací. Ve dvou se to prostě lépe táhne. Ke grafice mám jen pár slov. Není to sice ten nejlepší počin současnosti, neboť hra běží na 7 let starém Source Engineu, ale alespoň si hru mohou zahrát i majitelé hodně starých strojů. Nemusíte se ale bát, že si kvůli tomu hru neužijete. Ba naopak, stále je na co se koukat. V každém případě grafika přece nemůže ovlivnit skvělou hratelnost, no ne? Co tedy říci k Portálu 2 závěrem? Jděte do něj!
Je to pecka a pokud máte rádi lehké přemýšlení, tak nemůžete udělat s portálem krok vedle. No snad jen, když si vyberete špatného hráče do kooperativní hry.